Za chvíli se najed, co tady ještě děláš? Jseš ready? To je student. Ty vole, Robine, všichni už jsou připraveni a ty tady děláš jako co? Teďko, Carlos byl taky připravený, já jsem taky připravený. Jdeme na to. Tak, kam jako běžíš? Ček starý je tam tím směrem. Za trenérem, ten už běh na vás. Ne, ne, máme ten pichu, jsme připraveni. Neboj, to dáme. Učím se totiž od nejlepších. Ty přijď fandit.